Docházejí ti cigára. Jestli tu chceš obstát, tak ti radím, aby si zkoukala koupit nový. Co se týče tvý povahy, tak bych řekla, že znám lepší. Prej scháníš kamarádku, co má tvýho kluka? Jo, nemůžu je najít. Někam zmizet. Ale zlato, kdyby se dalo tak lehko zmizet, a to mi věř, neseděla bych teď tady. Já taky ne. Mysli, používej hlavu. Musí být nějaký způsob, jak je najít.